finále mistrovství České republiky, které se koná u nás v Chrastavě. Kolová má v Chrastavě dlouholetou tradici. Žáci i dorostenci získávají body v celostátních soutěžích, muži i na mezinárodní scéně. O dnešním turnaji nám již poví dlouholetý chrastavský trenér Ladislav Celer. Dneska probíhá turnaj mistrovství České republiky žáků. Hrají tady 7 mančaftů, jsou to většinou, je to Chrastava, Přerov, Zlín a kombinované mužstvo Olomouc, Přerov. Přijeli jsme z Přerova, já jsem trenérem těch družstev žáků a dorostů. Na tento turnaj jsme dovezli 3 družstva, 2 přerovské družstva, co má 4 hráče, a jedno družstvo složené ve složení Olomouc-Přerov. Že si vypomáháme hráčema, aby jsme to mohli odehrát celý, a že Olomouc tolik hráčů nemá. V Přerově se žákovská kolová teprve znovu dostává takzvaně do popředí, protože máme jenom mužské družstva a ty žákovské teprve vznikají, to znamená, že jsme na začátku. Přijeli jsme z tělovýchovné jednoty Pankrát z Praha z oddílu stálové cyklistiky a v dnešním turnaji v mistrovství republiky v kategorii žáků máme 2 družstva, družstvo Pankrát 1 a Pankrát 2. Kluci v českém poháru byli letos druzí. Takže by rádi, aby třeba i něco takového podobného se jim podařilo dneska na mistrovství republiky. No, tak budeme doufat, že skončíme na 2. místě. Kolovou hraju 2 roky. A co tě na tom nejvíc baví? Asi couvání. Využili jsme přítomnosti Michala Fadrhonce, aby nám pověděl o svém nedávném mezinárodním úspěchu. Letošní léto jsme se zúčastnili už po několikátý turnaje mezinárodního ve Francii v městě Rombas, kam jezdíme už od roku 2009, nebyli jsme pokaždý. Teďka už poslední 2 roky jsme se účastnili obou ročníků. Ty poslední 2 ročníky s velkým úspěchem, vyvezli jsme si pohár s bráchou. Výjimečně teda tyhle ty turnaje hrajeme s bratrem, jinak máme každý svého parťáka jinýho. Hraje se to na betonové ploše. Takže je to opravdu něco velmi obvyklého. Jezdíme tam opravdu rádi, to klima, který tam ty lidi mají mezi sebou, je opravdu velmi příjemný. A rádi se tam vracíme. Poslední 2 ročníky jsme oba 2 vyhráli, takže máme pohár putovní zatím. Když to vyhrajeme ještě příští rok, tak už bude náš navždycky. Naše dvojice, oba Lukášové, Horna a Pospíšil, obsadili 5. místo, což je ve finále mistrovství České republiky jistě hezké umístění.